Dnes se podíváme na akustrunovou sekačku PRTA 20LIC3, která je úplně nová. V recenzi vyzkoušíme, jak si poradí s hustým, asi 25 cm vysokým porostem ve srovnání se silným motorovým křovinořezem a zhodnotíme, jestli je vhodná k samostatnému sečení, nebo jestli je spíš vhodná jen na dokončovací práce, třeba kolem stěn a míst, kam se nedostaneme s klasickou pojezdovou sekačkou. Ale nejdříve si řekneme, jaké varianty Lidl nabízí. Momentálně Lidl prodává strunové sekačky v několika variantách. Dva typy sekaček do sítě na 220 V. Je to elektrická strunová sekačka PRT 300B2 s 300 W motorem a systémem pouze jedné struny za 600 Kč. Je dost slabá a celkově nic moc. Vylepšeným modelem je potom elektrická strunová sekačka PRT 550A5 s 550 W motorem a systémem dvojité struny. Ta už je podstatně lepší a stojí 800 Kč. Další jsou dvě varianty na akumulátor. První je tato, kterou budeme dnes testovat, akustrunová sekačka PRTA 20LIC3 bez akumulátoru a nabíječky za 1000 Kč nebo včetně 4 Ah akumulátoru a nabíječky za 2100 Kč. A druhým akutypem je silnější akukřovinořez PPFSA 40LiA1 bez akumulátoru a nabíječky za 2700 Kč. Problém je, že u tohoto křovinořezu jsou nutné dva 20V akumulátory, protože motor pracuje na 40 V. No a když si k ceně připočteme nejlevnější variantu akumulátorů, tedy 2x800 Kč za obyčejné 4 Ah akumulátory plus obyčejná nabíječka, tak jsme na celkové ceně 4550 Kč. To je velmi vysoká cena, za kterou koupíme kvalitní a silný benzínový křovinořez, který nám udělá mnohem víc práce. Protože doba provozu na 4 Ah akumulátory není nic moc, maximálně 10 minut, navíc křovinořez s těmito levnějšími 4 Ah akumulátory nedává ani zdaleka svůj plný výkon. Pokud budete chtít sekat pořádnou trávu, budete muset koupit dva 8 Ah akumulátory a to už jsme na úplně jiné ceně, celkem 6750 Kč. A to je cena s nejlevnější nabíječkou, která pro ty 8 Ah akumulátory není příliš vhodná. S těmi dražšími 8 Ah akumulátory potom vydrží křovinořez sekat maximálně 20 minut. Ještě si řekneme něco o akumulátoru. Když se o ně budete dobře starat, to znamená nebudete je nechávat vybité a ideálně ani ne na mrazu, nabíjet je pomalu slabým proudem a v provozu nepřehřívat, tak vám vydrží i přes 5 let nějakým způsobem fungovat. Ale musíte počítat s tím, že jim bude po tuto dobu klesat jejich výkon a kapacita, což může být problém zejména u výkonných akustrojů, které mají velmi silný motor s velkým odběrem energie. Je totiž velký rozdíl, jestli používáte akumulátory například v akuvrtačce, která nemá příliš silný motor a nároky na baterii jsou tedy mnohem nižší, nebo třeba u řetězové pily se silným motorem, která potřebuje od baterie dodávat pořád velký proud, aby se řetěz roztočil a při řezání nezastavoval. Tato strunová sekačka nemá tak silný motor, jako třeba zmíněný akukřovinořez, který potřebuje k plnému výkonu už ty 8 Ah akumulátory. Když akumulátor nový vydrží 4 Ah sekat trávu asi 20 minut v kuse, zároveň ale po 10 minutách už klesá výkon sekačky. Po 2 letech provozu už to ale může být jen 15 minut a postupně se to bude zhoršovat, až to dojde k bodu, že bude baterie tak slabá, že s ní nebude stroj schopen pracovat. Proto doporučuji koupit sekačku s nejsilnějším 8 Ah smart akumulátorem, který je schopen dodat 2x větší proud než ty 4 Ah, a i po několika letech provozu by neměl mít žádný problém utáhnout motor sekačky. Navíc vydrží sekat trávu 2x déle, asi 40 minut. Problém je ale v ceně, já jsem chtěl ušetřit a koupil jsem mnohem levnější 4 Ah akumulátor. Životnost akumulátoru se odvíjí od toho, jak dobře se o ně člověk stará. Když je budete v nejhorším případě nechávat vybité a ještě k tomu na mrazu, přehřívat je a podobně, můžete je zničit klidně i během 2 let. Teď přejdeme k mojí strunovce. Je velmi dobře udělaná, provedení je celoplastové z kvalitního a odolného plastu. Motor není zrovna nejvýkonnější, aby posekal i vyšší trávu, musím sekat velmi pomalu. Rozhodně nemá zdaleka výkon jako benzínový křovinořez, který přesekne i velké stonky lebedy. Líbí se mi, že je strunovka hodně dobře nastavitelná. Má teleskopické vodící držadlo, nastavitelné madlo, nastavitelnou žecí hlavu, pomocné kolečko na sekání podél stěn a pomocný drátek na ochranu rostlin, který sice není moc k užitku, ale je dobré, že se Lidl snaží o různé vychytávky. Váha je přiměřená, výkon se 4 Ah akumulátory je na hraně, ale funguje to.
ty 8 Ah vydávaly vyšší výkon. Madlo nemá příliš ergonomickou polohu, ale pracovat se s ním dá, jen to není úplně pohodlné a po 5 minutách sečení z toho bolí ruce tak, že si musím dát pauzu. No a za 5 minut sečení toho s touto sekačkou moc neposečete, asi 7 metrů čtverečních, ale to záleží samozřejmě na tom, jak moc je zarostlý terén. Tady na té ploše jsem si vytyčil provázkem 2 pásy, každý má 1,3 x 5 metrů. Jeden budu sekat akustrunovkou, druhý benzínovým křovinákem Rival Pro RPB 517 s motorem 51,7 kubíku a 1,46 kW výkonem, který už mám 7 let a po celou dobu seká bez jediného problému. Stál mě necelé 4000 korun a je perfektní. Sice se nehodí ho srovnávat se slabou akustrunovkou, ale potřebujeme alespoň nějaké srovnání, aby jsme mohli nějak porovnat výsledky a zjistit, jestli je akustrunovka schopná sekat zarostlý terén. Navíc cenou s 8 Ah akumulátorem a nabíječkou se akustrunovka vyrovná ceně mého silného benzínového křovinořezu. Potom budu sekat s akustrunovkou tak dlouho, dokud se úplně nevybí baterie a ukážeme si, jakou plochu posekal a za jak dlouho.
Je znát neskutečný rozdíl ve výkonu. Každý pás má 6,5 metru čtverečního. Sečení s Parksidem je velmi náročné a pomalé a výsledek je horší. Nedokáže posect nakrátko jako benzínový křoviňák. A teď budu pokračovat v sečení, dokud se akumulátor nevybije a budu měřit celkový čas sečení od úplného začátku. Bude to nadlouho, takže si to vždy zrychlíme. Každých 5 minut si musím dávat pauzu, protože mě velmi bolí ruce. S benzínovým křoviňákem dokážu síct i hodinu v kuse, protože ho mám zavěšený na těle. Nyní po 10 minutách nepřetržité práce klesla kapacita baterie na polovinu a je cítit, že s ní motor dává menší výkon. Sečení je obtížnější než na začátku. No a teď už je sečení prakticky nemožné, motor už má tak slabý výkon, že trávu jen tak hladí, takže zde náš test ukončíme. Je vidět, že akustronovka je na toto sečení prakticky nepoužitelná. Takovou velkou, silně zarostlou plochu 210 m2 nemá šanci posect. Navíc každá etapa sečení trvá mnohonásobně déle než s kvalitním benzínovým křovinořezem. Ještě malá ukázka výkonu pořádného motoru. Akustronovka zvládla tady v mém případě na jedno nabití posec 25 m2 hustého porostu a trvalo jí to přes 20 minut čistého času sečení, ale reálný čas byl skoro dvojnásobný, protože jsem si musel dávat po 5 minutách pauzy z toho, jak mě bolely ruce. Celková plocha tohoto mého malého pozemku je 210 m2, takže je jasné, že s akustronovkou to není možné poséct. Normálně, když zaberu, tak tady tu plochu poseču bez přestávky s mým křovinořezem asi za 35 minut. Takže k čemu se vlastně akustronovka hodí? Její využití je ideální pro dokončovací sečení, jako můžete vidět zde. Po tom, co jsem sekl s pojezdovou sekačkou, mi zbylo plno míst, kam jsem se nedostal, podél stěn a podobně. Na to je ideální akustronovka, protože se mi kvůli takovým maličkostem nechce pokaždé vytahovat a startovat benzínový křovinořez. Další výhoda oproti křovinořezu je, že méně výkonný motor udělá mnohem menší nepořádek. Křovinořez má takovou sílu, že trávu drtí na kaši, která lítá všude kolem a vše je od toho zelené. Akustronovka je v tomto ohledu mnohem šetrnější. Snad se vám mé video líbilo, příště se podíváme na další zajímavé aku a elektronářadí.
Kdyby vás to zajímalo, tak je na mém kanálu více takových srovnávacích videí, tak se podívejte. A to už je pro dnes vše.